Dobrý den, vítejte na dalším díle té naší cesty tou navazující matematikou. Dneska se budeme bavit o základních integrálních větách, o dvou takových důležitých větách z integrálního počtu ve vektorové analýze. Ukážeme si, že křivkový integrál a dvojní integrál spolu relativně úzce souvisí. Ukážeme si greenovu větu a ukážeme si, že ten křivkový integrál souvisí i s kmenovou funkcí nebo s potenciálem, pokud existuje. A to tak, že vlastně dokážeme spočítat hodnotu toho křivkového integrálu jenom pomocí informace, která je na začátku a na konci. Odpovídá to tak trošku třeba tomu, že když jsme v gravitačním poli, v poli silovým, kde se dá zavést potenciál, tak když počítáme práci, tak vlastně stačí vzít rozdíl potenciálních energií a z toho spočítáme práci. Nemusíme detailně analyzovat, co se děje v každém bodě té křivky, po které se těleso přesouvá. No, což, je, což je obrovský zjednodušení, obrovská výhoda, obrovská úleva pro toho, kdo počítá, už jsem zmínil, že ta souvislost mezi dvojným a křivkovým integrálem je dílo anglického matematika a samouka Greena, to jsem zmínil už v přednášce, která byla věnovaná křivkovému integrálu. On kromě toho, že teda jenom absolvoval jen jeden jediný rok povinné školní docházky, tak kromě toho ještě další, další překážku, kterou nachystal svým následovníkům, je, že to svý dílo opublikoval vlastním nákladem v nákladu pod 100 kusů brožurky, a rozdal svým přátelům, kteří těm, těm matematickým poučkám moc ani nemohli, nemohli rozumět, ale naštěstí teda jedna z těch brožurek se dostala i do povolaných rukou a historie potom přisoudila Autorství tomu správnému člověkovi. I když nezávisle na něm stejnou větu odvodili i další matematikové a fyzikové, protože to byla věc, která byla v té době aktuální, a byla potřeba. A my si právě ukážeme teda, k čemu byla potřeba a proč. Tak. Čím, čím začneme? Začneme tím, že si představíme nějaký pojmy, který zhruba řečeno říkají to, že za nějakých podmínek žijeme v krásném světě, kde všechno, co potřebujeme, je splněno. Pokud budeme pracovat s nějakýma křivkama, tak nebudeme pracovat třeba s křivkami, které by mohly být hodně zubatý, že by to mohla být hranice nějaké fraktálové množiny, ale budeme pracovat s křivkama, které ve svým parametrickém vyjádření mají hladký funkce, to znamená funkce třeba se spojitýma derivacema. Takové křivky se nazývají regulární. Budeme třeba pracovat s množinama, které nejsou rozseklé na dva kousky, ani s množinama, které by uvnitř sebe obsahovaly nějaké díry. Takové množiny se nazývají jednoduše souvislí. Budeme pracovat s křivkama, které jsou uzavřené, to znamená, že se vrátíme s tím koncovým bodem do toho výchozího stavu, ale kromě uh, toho, že splývá počáteční a koncový bod, už tam žádný další společný bod není. Či tohle to je pro nás pěkná křivka a takováhle křivka bude pro nás škaredá křivka, protože sama sebe protíná. Přesněji uh, matematici tady tohle to, uh, skrývají do pojmu jednoduchá křivka. Co ještě jsme tady... Hmm přeskočili. Tak potenciálový po, e, pole a kmenová funkce, tak to vlastně známe z diferenciálního počtu funkcí dvou proměných a ono se to dá úplně stejně využít třeba i v diferenciálním počtu funkcí e, tří proměných, čili e, ne v rovině, ale v prostoru. Jo? Čili e, pokud vektorový pole e, má funkci tako, fi takovou, že gradient toho fi se rovná tomu vektorovému poli, tak ta funkce fi se nazývá kmenová funkce, nebo taky potenciál, a to vektorové pole se nazývá potenciálové. Uzavřená, to je jasné, jednoduchá jsme řekli. E, regulární taky. E, ještě jeden pojem. Když se zabýváme prací třeba v gravitačním poli, potřebujeme dostat objekt od tak stačí vypočítat rozdíl potenciálních energií. Nezáleží na tom, jestli se do, z toho počátečního, do toho koncového bodu dostaneme po takovéhle trajektorii, nebo třeba po takovéhle trajektorii, nebo třeba po takovéhle trajektorii, anebo třeba po takovéhle trajektorii. Jo? Je to uh, ve všech případech stejný. Tu práci počítáme jako křivkový integrál a když se stane, že pro libovolný dvě křivky uvnitř nějaké množiny, ve které já pracuju, označím si tu množinu třeba symbolem omega, tak pokud pro libovolné křivky, které jsou uvnitř té množiny, ten integrál závisí jenom na tom počátečním a koncovém bodu a ne na té cestě, jak jsme se z toho počátku na ten konec dostali, tak takovým integrálům říkáme, že ten integrál nezávisí na integrační cestě. jo, A je to vlastnost toho uh, silového pole. a Protože ta křivka může být libovolná, prostě jenom musí zůstat v, tom, uh, v, tom, uh, v té množině omega. Jo? Čili uh, to silové pole nebo to vektorové pole, který uh, má tady tuto vlastnost, tak to se nazývá konzervativní. To jsou ty důležité pojmy. Když je zapomeneme, tak si můžeme oživit paměť, takže se sem vrátíme. A zhruba řečeno, to znamená, tady tohle vyjadřuje, že ty množiny, s kterými pracujeme, nejsou moc divoké, že to třeba nejsou nějaký fraktály, a funkce, s kterými pracujeme, tak Taky nejsou moc divoké. Mají e, dostatečně e, velký e, dostatečný počet spojitých derivací. tak a první, první důležitá věta. Je to věta o nezávislosti integrálu na integrační cestě. E, je to věta, která nám udává podmínku nutnou a postačující, za které v nějaké množině, zase si tady načrtnu omega, nezáleží na integrační cestě, čili nezáleží při výpočtu křivkového integrálu druhého druhu, jak konkrétně vypadá ta křivka C, ale jenom na tom, jaký je její počáteční a jaký je koncový bod. Jo? Čili po takovéhle křivce to vychází stejně jako po takovéhle křivce C1, C2. A to platí teda pro libovolnou křivku, která spojuje tady tyto dva body. Tak tohle to bude platit právě tehdy, když křivkový integrál po libovolné uzavřené křivce je roven 0. No tak to je vlastně víceméně asi jasné. Když tu křivku C2 uh, obrátíme, tak spojením toho C1 a C2, když tu křivku C1 jsem obrátil, tak když tu křivku C1 obrátíme, tak spojením toho C1 a C2 vznikne uzavřená křivka, třeba která by začínala tady a končila taky tady. A když obrátíme směr té křivky, tak ten křivkový integrál změní znamínko, to znamená, že součet těch dvou integrálů, to bude potom vzhledem k aditivitě integrálu integrál tady po té uzavřené křivce, tak tam budu sčítat dvě hodnoty, které jsou numericky stejné, ale mají opačný znaménko. Tak to dá automaticky 0. Třeba, když to tady po téhle křivce, takhle jak to je orientovaný, bude potom C1 i potom C2 5. Tak když potom změníme orientaci té křivky C1, tak po té křivce C1 to bude minus 5 a když chceme takovouhle uzavřenou křivku, tak ty hodnoty musíme sečíst a dát to dohromady nulu. Tohle to třeba říká, protože víme, že tady k tuhle tu vlastnost má třeba gravitační pole, takže nemůžu získávat práci tak, že třeba nějaký těleso pořád honím v kruhu, a nemůžu se strojit teda perpetuum mobile, který by fungovalo na tom principu, že se mě třeba něco otáčí po uzavřené křivce a já z toho uh, jenom odebírám uh, energii ve formě třeba mechanické práce. Čili to A implikuje B, když křivkový integrál polibovolné uzavřené křivce je roven nule, tak to znamená, že rotace toho vektorového pole F je rovna nulovému vektoru. Tohle to je věc, která nás taky až tak moc nepřekvapí, protože my to známe z dvourozměrného světa. Vlastně, vlastně ne. Tohle z dvourozměrného světa neznáme. To pochopíme, až se seznámíme o e, kousiček níž skrinovou větou. My z dvourozměrného světa známe souvislost mezi rotací a existenci e, funkce φ e, takové, že gradient toho φ je e, tady k to vektorový pole. Jo, protože my jsme měli e, větu, která říkala, že když mám vektorový pole f, p, q, tak existuje funkce φ taková, že gradient toho φ je f právě tehdy, když derivace toho p podle y je stejná jako derivace toho q podle x. Nebo jinými slovy, derivace toho p podle y minus derivace toho q podle x se rovná 0. A jak to souvisí s rotací, to vlastně víme, protože my dokážeme spočítat rotaci toho vektorového pole. Když komponenty jsou P, Q a aby to bylo ve 3D, tak nula, tak rotace bude takovýhle determinant, derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z. Jenom ta komponenta s tím vektorem k bude různá od nuly. proč to jsme si říkali na přednášce, která byla věnovaná rotaci, a tam bude derivace toho q podle x, derivace toho q podle x, minus derivace toho p podle y. Jo, čili tohle to bude rovno 0, právě tehdy, když ty parciální derivace Budou stejný, to znamená právě tehdy, když má ta, to vektorové pole F svůj skalární potenciál. Když má k sobě skalární funkci φ, takovou, že gradient toho φ je rovno tomu vektorovému poli. A úplně stejně to platí i v rozměrném světě. Takže tady tyto tři výroky jsou ekvivalentní. Když platí jeden, tak už automaticky platí všechny. Když jeden neplatí, tak automaticky všechny jsou porušený. Ale musí tady být teda splněný no to, že žijeme v tom hezkém světě. Jo, to, že všechny objekty, s kterými pracujeme, tam mají dostatečnou míru spojitosti a stačí třeba jenom jeden jediný bod, v kterým by to neplatilo. A už ta věta je celá zhozená. To, že to tak je, tak tady ukazuje příklad následující, kde mám příklad nějakého vektorového pole, který má rotaci rovnu 0 všude, kde ta rotace je definovaná. To je všude, kde to vektorové pole je definovaný. A všimněte si, to vektorové pole není definované v bodě 0.0, protože tam by vycházela 0 ve jmenovateli. Ale je relativně jednoduchý spočítat, že integrál po křivce, třeba po jednotkové kružnici, která obkružuje ten bod 0,0, 0, tak je nenulový. A třeba po té jednotkové kružnici to vychází 2π, což na první pohled by mohlo být ve sporu s tou větou, kterou tady máme. Integrál po uzavřené křivce je různý od nuly a přesto rotace je rovna nule, ale problém je právě ten jeden jediný bod, kde ty předpoklady té věty nejsou splněny. Dost často člověk musí dávat pozor jenom na ten bod 0,0, jenom na ten počátek ale jak to potom je vždycky v reálném životě, tak to potom taky záleží na tom, jaký konkrétní problém člověk studuje. Jo, ale pozor na to, když tam máme nějaký singulární body, nějaký body, kde třeba to vektorové pole není definovaný, tak tam se můžou dít věci, které zhodí platnost tady tohoto. Ale když platnost tady tohoto není zhozená, tak dokážeme dokonce využít to, že ten integrál je daný jenom tím počátečním a koncovým bodem následujícím způsobem. Ten určitý integrál, pardon, ten křivkový integrál se dá napsat pomocí té primitivní, primitivní funkce. Já už tady k, myslím trošičku dopředu. Se dá napsat pomocí té funkce phi, pomocí toho skalárního potenciálu, jako rozdíl funkčních hodnot. Velice to připomíná, to, co se mě tam teda teďkom před chviličkou pletlo, velice to připomíná výpočet určitého integrálu pomocí Newtonovi-Leibnicovi věty. Když mám určitý integrál, tak vezmu primitivní funkci a spočítám rozdíl hodnot v horní mezi a v dolní mezi. Vlastně změnu té primitivní funkce na intervalu od A do B. No a tady tohle to, to je vlastně to stejný, ale pro křivkový integrál druhého druhu. Místo toho určitého integrálu mám křivkový integrál druhého druhu. Místo té primitivní funkce mám ten skalární potenciál a počítám rozdíl úplně stejně jako v té newtonově Leibnizově Větě. Tohle to se často využívá k výpočtu křivkového integrálu, ať už ten křivkový integrál modeluje třeba nějakou práci nebo nějaký tok. Ale dá se to využít taky třeba k výpočtu té funkce phi. My jsme se naučili už tu funkci phi hledat, takže vlastně to vektorové pole musí vzniknout tak, že se spočítá derivace toho phi podle x, derivace toho phi podle y, poskládá se z toho vektor a to nám dá to vektorové pole. A my musíme vrátit ty dvě parciální derivace. Čili vezmeme tady tohle a zintegrujeme podle x, vezmeme tady tohle zintegrujeme podle y a musí nám být ta stejná hodnota toho phi. Můžeme to doladit případně integračníma konstantama a vlastně dvojím integrováním najdeme ten skalární potenciál. Jo, ale někdy ta cesta, tahle nemusí být průchozí. A tady tahle věta nám ještě ukazuje i druhou cestu. Vypočítat ten skalární potenciál pomocí křivkového integrálu druhého druhu. Ve cvičení si ukážeme obojí. I ten běžnější způsob použití tady této věty, že nám převádí výpočet křivkového integrálu na výpočet nějakého relativně jednoduchého rozdílu. I to další, že vypočítáme tu funkci, která reprezentuje ten skalární potenciál pomocí toho křivkového integrálu. No, a ještě bych teda připomenul, že tady tohle je třeba věc, kterou fyzikové velice dobře znají, že práci v gravitačním poli určují jako rozdíl potenciálních energií. Tady je nějaký pokus o graficky stvárnění té problematiky závislosti a nezávislosti na integrační cestě, ale myslím si, že ta grafická interpretace toho křivkového integrálu druhého druhu ona není až tak přímočará, tak já bych možná tady si odpustil nějaký komentář tady k tomuhle z tomu a berme to, čistě, berme to čistě matematicky, tu větu. Protože tady k tohle sice nám dává nějakou grafickou představu, co se děje v případě, že ten integrál závisí a co se děje v případě, že ten integrál nezávisí na integrační cestě, ale je to taková hodně umělá představa, protože málo kdy ten křivkový integrál druhého druhu interpretujeme jako nějakou plochu. Většinou to fakt interpretujeme jako práci nebo jako tok. Pro nás bude důležitější ten tok. Ale ještě než se na ten tok podíváme, tak ještě se musíme podívat se jednou na práci, protože to je vlastně pro ten křivkový integrál, bych řekl, přirozenější. Když máme křivkový integrál vektorového pole F, který má komponenty PQ, tak ten křivkový integrál, ať už po uzavřené nebo otevřené křivce, ten vlastně vyjadřuje práci. Když to chceme rozepsat v komponentách, tak PDX plus QDY. A když chceme uh, tok, tak musíme ty komponenty prohodit a u jedné z nich změnit znamínko. Takhle. Tak a ta Greenová věta od toho samouka Greena, tak ta je tady v tom žlutým rámečku. Za předpokladu, že máme hezkou funkci a hezkou oblast, která má pěknou hranici, nemá uvnitř ta oblast žádnou díru a ta hranice je orientovaná tak, že při obíhání podél té hranice, tak ta oblast, přes která mě zajímá, tak je po levé ruce, tomu se říká, že to je orientovaný v kladným smyslu nebo v souladu s parametrickým vyjádřením té křivky, tak platí následující, následující rovnost. Uzavřený integrál, pardon, křivkový integrál druhého druhu po uzavřené křivce, která je hranicí té oblasti, tak se dá napsat jako dvojný integrál přes celou tu oblast tady z této veličiny. Derivace Q podle x minus derivace P podle y. A když si nalistujeme, tedy jak jsem počítal tu rotaci vektorového pole PQ 0, tak to vlastně vidíme, že ta derivace kv podle x minus derivace p podle y je přesně zetová komponenta té rotace. Jo, čili vlastně ten integrál přes hranici je dvojný integrál ze zetové komponenty rotace přes celou tu množinu. Tohle to má zajímavé důsledky. Třeba když bychom to vektorové pole měli zvolený tak, že tady tento integrál by vyšel roven jedné, tak dvojný integrál z jedničky je vlastně dvourozměrná míra tady této množiny, čili obsah. Tady by vyšel obsah a tady je ten obsah vyjádřený pomocí křivkového integrálu. A ten křivkový integrál dokážeme relativně dobře měřit. Na tomhle principu právě fungují planimetry, který jsem zmiňoval zase pár týdnů zpátky. Já si zkusím ještě tu Grinnovu větu přepsat z vyjádření pro tento integrál do vyjádření pro tento integrál, jo? čili tady mám práci, tady mám vlastně tok. Já tu uh, Greenovu větu nejdřív naformuluju uh, pro tu práci, čili vlastně opíšu tady tohle a řeknu slovně třeba, jak bych si to mohl pamatovat. Tak vezmu druhou komponentu a zderivuju podle x minus první komponentu a zderivuju podle y. Jak by to vypadalo uh, teda teď, čili vezmu druhou komponentu, zderivuju podle x, minus a vezmu první komponentu a zderivuju podle y. Tady to minus, to je vlastně konstantní násobek, tak ten můžu vytáhnout ven a s tímhle s tím mínusem to dá dohromady plus. A dostaneme vlastně vzoreček, který je tady o kousiček dál, který je tady. A tady k tom, co vyšlo napravo, tak v tom zase věřím, že jste poznali operátor, který už jsme poznali, s kterým jsme se setkali, operátor divergence vektorového pole PQ, čili toho vektorového pole F. A tady vlastně ten tok přes hranici se dává do souvislosti s veličinou, která nám právě popisuje, jestli ten tok v daném místě zesiluje nebo zeslabuje a ta veličina se integruje teda přes celou tu množinu. Jo, čili není to, že by nám to dávalo informaci o tom daném místě, ale když máme třeba nějakou dvourozměrnou množinu, tak abych mohl mít třeba tady k toto, tak nám to dává informaci o tom, jaký celkový tok je přes celou tu hranici té množiny, čili tady přes obvod toho té korkové podložky. Tak k čemu, mě to může být, k čemu mě to může být dobrý tady tyhle, ty, tyhle ty manipulace s integrálem? Tak oni jsou právě dobrý k tomu, že já dokážu teď naformulovat ten zákon zachování podobný, jak jsme, vlastně úplně stejný, jak jsme měli, když jsme se zabývali divergencí a odvodili jsme rovnici continuity z toho, že jsme si představovali, co se děje v nějakým jednom místě toho materiálu, kde sledujeme tok, ať už energie třeba, nebo látky, tak my teď dokážeme přejít k vlastně makroskopicky měřitelným veličinám. Můžeme třeba počítat celkové množství vody tady v tomhle tělese a měřit, jak se to množství vody mění třeba tím, že já nevím, mám to vlhký, mokrý a nakloněný, tak ta voda i třeba gravitací by asi časem začala tady odkapávat. Jo, čili jak se ten tok toho třeba tok té vody, jak se projeví na celkovým množství vody v tom tělese. Tak pojďme si to teda naformulovat teď ne třeba pro vodu v korkovým e, potácku, ale obecně. Půjdeme to úplně stejně, úplně stejně, jako e, jsme e, šli v tom, to byla myslím, třetí přednáška, která byla věnovaná divergenci, tak jak jsme na tom šli e, na té třetí přednášce, ale budeme teďkom dejme tomu, opatrnější a nebudeme si představovat nějaký typický kousíček objemu tam uvnitř látky, ale budeme to brát tu bilanci pro to těleso jako celek, pro dvourozměrný těleso. Dá se to posunout teda i do trojrozměrného světa, ale to už by pro nás byla asi zbytečná, zbytečná komplikace. Do, takže představme si tady k množinu nějakou M její vnitřek a její hranici. Tu hranici já budu orientovat, čili tak, aby když jdu ve směru té orientace, tak aby ta množina M byla po levé ruce, čili tohle to M je množina a tohle to bude její hranice. Ona se, ta hranice se označuje tady tímhle symbolem, stejným jako parciální derivace a symbol té množiny. Jo, aby vás to nepletlo, že to není žádná derivace množiny nebo něco takového, ale to je prostě označení tady pro tuto křivku. A Představme si, že máme teda nějakou stavovou veličinu, která nás zajímá a ta by byla rozložená v té množině, ještě si tam dodám souřadnice xy. To by mohlo být třeba v gramech na centimetr krychlových, kolik je v jednotlivých místech toho tácku vody. A když budeme chtít spočítat, kolik vody je celkově v tom tácku, tak tu hustotu, s jakou tam ta voda je rozložená, musíme zintegrovat přes celý ten tácek. Jo? Čili tohle je množství té vody, nebo obecně stavové veličiny v, tom, v té mojí množině M. Jo? A já bych teď chtěl zjistit, jak se to množství bude měnit. Takže... Rychlost, s jakou se mění jakákoliv veličina, tak to je derivace podle času. No, čili derivace podle času to je rychlost, jak rychle tam e, změna je kladná při růstu, čili jak rychle tam roste to množství té stavové veličiny. No a teď tam můžou být třeba nějaký zdroje té stavové veličiny nebo spotřebiče. Jak by to třeba tady mohlo být? No třeba by na to mohlo uh, trošku kapat nějaká voda a ta voda by tam uh, vsakovala, čili by to, to byl uh, nějaký hodně uh, pomalý proces, protože do toho korku to taky moc, moc rychle uh, nevsákne, uh, anebo bych měl třeba nějaký materiál, do kterého to vsakuje ochotněji. No, když to mám jako dvourozměrnou množinu a něco tam přidávám, tak vlastně z hlediska lidí, kteří žijou jenom v té dvourozměrné množině, to tam spadne z nebe, čili to tam je nějaký zdroj toho. Nebo analogicky, když by něco tady se vypařovalo, tak by jsme měli spotřebič. A ty spotřebiče nebo zdroje, ty mají nějakou vydatnost. Třeba na jednom centimetru krychlových může se objevit za hodinu za sekundu, žádná celá 005 gramů e, té vody. Jo, čili tohle by byla nějaká vydatnost třeba zdrojů, když bychom to měli s záporným znamínkem, tak spotřebičů. Já si tu vydatnost označím sigma, jo, čili třeba u té vody by to bylo v gramech na centimetr krychlový za sekundu. A když potřebuju mít celkovou rychlost, jakou mě tam ty zdroje nebo spotřebiček generují nebo spotřebovávají tu stavovou veličinu, tak já to zase zintegruju přes celou tu množinu M. A dál potřebuju vědět teda, kolik mě vyteče přes tu hranici. Jo, tak tok přes tu hranici, tak to je ten křivkový integrál. Po uzavřené křivce z minus q dx plus p dy a to, co vytíká, tak to tam obývá, jo? čili se znamínkem minus. A ten integrál je teda přes hranici té množiny m, tak to tam napíšu, ještě to teda napíšu hezčejc. Tady tahle bilance je fajn, ale je pro mě uh, celkem dost těžko použitelná. Jo? Je těžko použitelná, protože já ji tady mám napsanou hezky, tak já to, uh, já to uh, budu ukazovat tady. Uh, že tady je nějaká derivace, derivace dokonce dvojného integrálu. Tady je dvojný integrál a tady je křivkový integrál. To jsou tři naprosto odlišné Objekty, které moc kompatibilní nejsou. A nevím, jak to dát dohromady, nebo vím. No, pochopitelně, že vím. Jo? Tady se dá odvolat na to, že ten čas je nezávislý na prostorových souřadnicích a tady vlastně můžu s tou derivací jak kdyby vlézt dovnitř do toho integrálu. Je to podobné, jako když máte třeba švarcovou větu a když máte nezávislý souřadnice XY, tak jedno v jakém pořadí derivujete, tak ono to dá se ukázat, že to částečně platí i pro to integrování. Když se ta množina M nemění v čase, či ten tácek nějak v čase nedeformuju, tak se tady dá nejdřív derivovat a až potom integrovat. Jenom teda ta derivace, protože tohle je funkce víc proměných, tak ta derivace se změní na parciální derivaci. A to už je prima, protože už tady nemám derivaci integrálu, ale mám tam integrál. Integrál derivace, ale tak mám integrál z ničeho. Tady je tak integrál, to je v pořádku, a tady tento integrál já můžu díky té klínově větě, Převést na skřivkového uh, integrálu na dvojný integrál. Jo? Tak, jak přesně nám říká ta Greenova věta, ta její varianta pro uh, integrál z minus kv dx plus p dy. Tak tady to mám. Jo. A teď rozdíl dvou integrálů, to bude integrál z rozdílu, čili uh, tady k to si můžu napřít jako integrál ze sigma minus tady k tohle. No, já už jsem to napsal rovnou ve zkráceném tvaru, když si tím ječkem označím vektorový pole PQ, tak divergence toho je, je derivace toho P podle X plus derivace toho Q podle Y. Jo, či přesně to, co tady mám. No, tak jsem to použil. A teď tady tyhle dva integrály ty se rovnají. A ty se rovnají nejenom, když uh, mám tu množinu M jako celek, ale taky uh, podobnou bilanci si můžu uh, napsat pro libovolný kousíček, který je uvnitř té množiny. Jo, pro libovolnou myšlenou e, množinu, která je tady uvnitř, ať už je to takovýhle kolečko, nebo ať je to takovýhle čtvereček, nebo ještě třeba něco úplně jiného. Stejně tak tady. Ta bilance platí nejenom pro ten tácek jako celek, ale i pro takovýhle, takovýhle místo na tom tácku, toto místo na tom tácku, toto místo na tom tácku a tak dále. Prostě pro libovolnou e, podmnožinu té množiny M. No a to bude splněný jedině tehdy, když bude platit rovnost nejen mezi těmi integrály, ale i mezi těmi funkcemi, které se integrují. Jo, čili derivace té stavové veličiny podle času musí být rovna vydatnosti zdrojů, snížené o divergenci toho vektorového pole, který popisuje ten tok. No ale to je přesně rovnice continuity, kterou jsme měli v diferenciálním počtu. Kterou jsme měli v přednášce o divergenci. Tak tady vlastně vidíme, že k té rovnici continuity se dá dostat i jiným způsobem, který je možná fyzikálně líp vyargumentovaný, protože přece jenom tu bilanci, tak je fajn si tam představit nějaký bod a počítat, kolik tam přiteče, kolik vyteče, kolik tam vzniká a tak dál, ale nějaká ta rozumná fyzikální interpretace je pro uh, konečně velký tělesa, konečně velký objemy, konečně velký povrchy. A tady máme teda i matematicky tu spojovací linku, která nám dokáže tu formulaci, která je fyzikálně relevantní pro konečně velký tělesa, které jsou uchopitelné a kde ta, ty veličiny jsou měřitelné, tak nám to dokáže spojit s tomu, tomu se říká integrální tvar nebo tady k tomuhle z tomu se říká integrální tvar a tomuhle z tomu se říká diferenciální tvar. Ten vyjadřuje vlastně to, co se tam fyzikálně děje v tom daném místě. Ten, tento tvar je lepší na a, fyzikální pochopení toho procesu, který tam probíhá a tento tvar je lepší, když si to potřebujeme osahat na nějakých měřitelných veličinách. Jo, tady tohle je integrální tvar, diferenciální tvar a tak, jak se odsud dá dostat sem, tak se úplně stejně dá odsud dostat sem. Prostě ty ideje obrátíme. My jsme se ještě na přednášce dál zabývali tím, že v naprosté většině případů víme, jak vypadá ten tok, protože on v naprosté většině případů vyrovnává nějakým způsobem nerovnoměrnost v rozložení té stavové veličiny. To znamená, že tam je nějaká závislost na záporně vzatém gradientu toho U. A když napíšeme lineární aproximaci, zopatrnosti maticově, protože jsme mohli mít materiál, zkusím najít. Tak mohli bychom mít materiál, který má nějakou výraznou strukturu a ta struktura způsobí třeba, že v některým směru, když máme podděl v některým směru, tak ta odezva je v tom stejném směru, třeba u dřeva podélný směr. Ten směr, kterým to dřevo vede nejochotněji, ať už teplo nebo uh, tekutiny, a nebo kolmým, zase nejméně ochotně. Ale když máme uh, ty, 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 ty dva směry, ty mají tu vlastnost, že uh, ten podnět má stejný, uh, stejný směr jako odezva má stejný směr, jako je podnět. Zdůvodnění je takový, že ten materiál se nemění při otočení o 180 stupňů kolem vodorovné nebo svislé nebo předozadní osy. A to, když máme podnět, který má tu stejnou vlastnost, že při otočení buď zůstává svislý nebo vodorovný, tak se nesmí měnit ani to řešení. Jo? ale když máme podnět, který je ze šikma, když by tímhle tím způsobem, třeba tímhle tím směrem byl ten maximální spád teploty, tak ten výsledný tok ten se stočí do toho, do toho podélného směru. protože se tady tento vektor, který ukazuje vlastně ten maximální spád teploty, tak se rozloží do toho směru, kde ochotně a kde míň ochotně to dřevo vede, ať už teda ty tekutiny nebo teplo, čili tady když to potom přepočítáme na ten tok, tak tady to pronásobíme velkým číslem, tady to pronásobíme malým číslem a to znamená, že ten vektor se stočí do směru, kde to je pronásobený tím velkým číslem. Takže z tohoto důvodu raději formulujeme tady k tyto Závislosti maticově, trošku víc to rozebereme i ve cvičení. Pro... Teď jsme se přece jenom dostali v kousíček na ten čas, který jsem plánoval, ale pořád máme tedy pouhých, pouhých 40 minut, protože ono to není zas až tak moc, nebylo toho dneska zas až tak moc. Určitě pomůže si to osahat na příkladech. To uděláme ve cvičeních odděleným vstupu, v odděleným videu. A pro teď teda máme k dispozici Greenovu větu, která nám dává do souvislosti dvojný a křivkový integrál. Dá se použít třeba k převodu křivkového integrálu na dvojný integrál, když chci naformulovat diferenciální tvar fyzikálního zákona, když chci zjistit, co se děje v tom daném místě, chci mít ten tvar vyjádřený bez integrálu, tak potřebuju mimo jiné převést křivkový integrál na dvojný integrál. A nebo taky se to někdy používá pro výpočet křivkových integrálů, protože většinou tady tohle je jednodušší vypočítat než tady tohle. No, ale nemusí to tak být vždycky. Takže by se to dalo využít i třeba k tomu, že dvojný integrál vypočteme převodem na křivkový integrál. My si takovýhle příklad ukazovat nebudeme, ale máme přístroj, který to vlastně dělá za nás, máme ten planimetr. Takže jestli jste se nedívali ještě, jak fungují planimetry, tak se koukněte. A dál máme větu, která nám za určitých... Podmínek dokáže ten výpočet křivkového integrálu zjednodušit na výpočet jenom nějakýho rozdílu. Obzvlášť důležitá tady tahle věta bude třeba, když by ta křivka byla nějaká hodně divoká. možná by měla nějaký hodně škaredy, škaredy parametrické rovnice tak tam si myslím, že bychom to ocenili hodně, že vlastně na té křivce nezáleží a že ji buď můžeme třeba nahradit přímkou nebo něčím jiným, co nám je sympatický, anebo že vlastně vůbec nemusíme počítat křivkový integrál z definice tím převodem na Riemannův integrál, ale vypočteme jenom rozdíl dvou funkčních hodnot té funkce, která je tady k skalárním potenciálem. Ještě teda, když se budete dívat do třeba fyzikálních učebnic, nebo když budete konfrontovat to, co já říkám s učebnicema fyziky, tak já nejsem úplně teda stoprocentně přesný. Já říkám, že síla je gradient potenciální energie, ale síla pochopitelně směřuje tím směrem, kterým ta potenciální energie klesá, čili přesně nic to je, síla je záporně vzatý gradient potenciální energie. Jo, ale tak my si to můžeme představit třeba naopak, že nechceme teda tu gravitační sílu, ale že tu sílu překonáváme a působíme proti a potom vlastně ta síla změní zamínku a už bychom byli na tom gradientu té potenciální energie. Takže co se týká teorie, tak je to pro tento týden všechno a navážeme na to počítáním příkladů.